se podíváme, jak se dostat na náš Discord, tak budete muset jít nejprve na YouTube a najít si můj YouTube kanál wkey. A v pravé části můžete vidět Instagram, TikTok a poslední je Discord. Na to kliknete, otevře se nám nový okno a máte zde pozvánku na náš Discord. Tady jen stačí přijmout pozvánku a jste tam.